Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Kingdom. Zase jsme dostali jenom jeden zlaťák. Proč jsme dostali jeden zlaťák? Kde no číslo 18? To jsme se dostali opravdu už daleko. To skutku. Má někdo nějaký penízky? Tamhle vidím dva zlaťáky. Přidá někdo další? No, výborně. Děkuji ti. Tak, tohle to potřebujeme postavit. Toho... Hele, co kdybychom postavili tohle? Tak, výborně, postav to, tam přijdou dva, tyhle pak půjdeš opravit, to je taky super. Tady je jeden člověk, hele, tak ho najmeme asi, co? A musíme se rozšířit, ne? Dobře, tak, já ale nevím, co fakt nevím je, jak se dostat do další fáze jakoby hry, protože tady už jsme docela dlouho v téhle fázi. A vy vlastně pak po chvíli, nebo pak v nějaký další fázi budete mít rytíře. Tohle to můžeme upravit, protože tohle to je docela asi nezbytný. Dej mi to, tak šup. Protože pak budete mít rytíře a rytíři dokáží ničit ty portály. Tady můžeme něco upgradenout, co to je? Co to je? Ne, nám chybí jeden. Má někdo zlaťák, potřebuji zlaťák, půjčte mi zlaťák někdo. Půjčte mi někdo zlaťák. Ta farma, na té farmě se vůbec nefarmaří. Mě v podstatě teďka vydělává jenom jedna farma a to mám dvě, to mám celkem tři teda. Máš zlaťák? Nemáš zlaťák. Co ty, máš zlaťák? Nemáš. To jste všichni bez peněz, vy lemplové. Hmm. 18, předpokládám, že na 20. dní bude zase krvavý měsíc a bude obrovský útok. To bude špatný, tady tohle to možná bude muset upgradeovat asi. Nechci ale vidět, co dělá tohle. Tohle to se dá upgradenout ještě. Už jsem myslel, že útočí, on staví. Fuj, ono jich je tam víc a tak stavěj. Hele, můžeme to upgradenout, tak jo. Sice bych měl asi upgradeovat zdi a věže a to další tohle záležitost. Ne, ještě, cože, aha, dva mi chybí, já jsem vůl, matematika, těžké počítání, hele, tady máme jednoho. Z tebe uděláme farma, ne, no tak buď z něho udělám, kašlu na něj, potřebujeme tohle. Další štít, k čemu to je, utrácím peníze snad úplně zbytečně, asi jo, co? Hoši, máte peníze? Tady máte peněz. Díkec. Všichni se soustředí na ty jedné farmě, no. A, rytíř! Rytíř! A, jo, takhle! Počkej. Aha! Jo, už to chápu. No to je prostě jako tady, když si koupím kladivo, tak já si tady koupím tohle tu věc, za 6, wow. A on jak k tomu přijde, tak se z něho stane rytíř. No ty... Tak to je masakr. A teď to je zleva a zprava, nebo k čemu je tenhle ten? Co dělá tohle? Není tam nějaký rytíř ještě na koni? Tohle potřebujeme upgradenout. A to, na to už nemáme určitě prašule. Ta farma, ta mě tady docela štve, že tady je prázdnotou, že tady nikdo nic na tom nedělá. Potřebujeme tam i ten kemp, tam potřebujeme najmout lidi. Potřebuju lidi. Hele, tady jsou dva, super. Běžte. Portál je aktivní. Je aktivní portál, nebo není? Ne, tady jsou další. Tady jsou další lidi. Běžte, honem, potřebuju vás. Královna vás volá do boje. Jo, je aktivní, sakra. Je aktivní. Teď nevím, myslím, že když se k němu přiblížíte moc takhle jako blízko, tak vyplivne nějakýho toho parchanta.
vyplivne nějakého toho parchanta, který na vás bude útočit. I takhle vedne, což je docela naprd, čo? Tak, jo, výborně, no, ty seš dobrý, hele, ty dostaneš prémie. Tak se mi to líbí. Už tady máme zase slušnou armádičku, musíme přežít nějak tu vlnu. To jsem zvědavej, co se vyklube z toho štítu, co je tam na té levé straně. Tohle to bych možná mohl upgradenout. Co? A na to nemám peníze, ale. Ne, nemám. Nemám na to peníze. Jeden zlaťák, furt jenom jeden zlaťák. Co to je? To je zarada nějaká. Vy peníze, šup, honem, potřebuju. Rychle, peníze, všechny vaše peníze. Ty taky. Jak to vypadá tady? Tady to vypadá zatím dobře. Jo, tady ten rytíř. Wow. Ha, masakr. To jsem se, ale jako fakt jako mám radost, protože jsem se dostal zatím nejdál. Co jsem byl. Hele, to tam necháme, protože stejně už mám teďka moc peněz. Mám moc peněz, hoši. Sorry. Tady tohle to musíme upgradenout. No já potřebuji upgradenout ještě tuhle stranu, ale... Tak. Dobře. A co se stane, když udělám ještě tohle? Tak je tam druhý štít. Černej. A už nemůžu další. Tady ještě můžu, ne? Tady už taky nemůžu. Co se z nich stane? Rytíři. Hoho. A to je dobrý, protože vlevo nemám tak silný opevnění. Jako vpravo. Takže mám tam dva rytíře aspoň. Oni změnili totiž ale hadry, koukejte, oni jsou v černým. Tyhle jsou taky jako... Tyhle jsou v takovým jako odrbaným oblečení, takový nějaký levný prostě. To můžu upgradenout, to jsem zvědavý, co z toho bude, když to upgradenu. Příští noc to upgradujeme. A příští noc musím dát... A oni už utočejí. Ten katapult je k ničemu, ale. Ten rytíř je... Neutočí, ale on je jakoby... Láká. Provokuje je. A je ono. Která by mě zajímalo, jak se... Tak šup, zapte ho. Ještě jeden zásah. No, výborně. Výborně. Tady byla nějaká... No tady je problém, tady není žádná věž vůbec. Tady já nemůžu postavit věž nic. Až tady můžu postavit věž. No a ten tábor už se zboural, koukám. Ten tábor už se zboural. Já budu muset se posouvat ale na úplně jinou... já se budu muset posouvat vlastně jako směrem na jednu stranu. Nebudu moc expandovat na... To je možná taktika, kterou jsem měl zvolit už dřív. Expandovat pouze na jednu stranu. Nebo respektive rozšířit se lehce na jako jednu, ale ten hlavní proud té expanze směřovat na tu stranu, na jednu určitou stranu. Tak, postavíme věž novou, protože to jsem zvědavej, co z toho vznikne. Rytíře nemůžu stavět, já můžu mít 4 rytíře maximálně, aha, už to vidím, za každého rytíře tam vleje vlajka. Tak si dáme... jsem to chtěl zrušit a dát si farmáře, no, protože mi přinese víc peněz, ale sakra. Třeba najmeme ještě, hele, tady tohle taky musíme upgradenout, ježišmarja. Tak, šup, honem, tady jste, no proto, tady nikdo nefarmaří, to je hrozný. Mám málo farmářů, chcete víc farmářů asi. No ne, asi ale určitě, tady tu farmu jsem taky postavil, to bylo k ničemu. Myslím, že dvě farmy vám úplně bohatě maximálně stačí, jako víc jak dvě farmy nepotřebujete. A tohle z toho bych potřeboval
To bych potřeboval, ale bohužel. A nikdo z vás peníze nemá, co? Ne. Hele, uši. Pojďte. On jako, dá se přežít teda asi i z jedné farmy, jak to tak je vidět, ale to se dá spíš přežít, si myslím. Ne opravdu se někam dostat. Protože abychom se dostali dál, tak budeme potřebovat, budeme muset zprovoznit tu druhou farmu. O, já jsem chtěl tu svatyni, sakra. Tak to nedám, protože na to nemám peníze a než stihnu dojet k farmě a než stihnu zase dojet zpátky, tak to už je noc. Tady peněz zase. Jo, ono to chce víc, no, ono to chce víc. Ještě jednu tu farmu. A teď je krvavý měsíc a teď to bude masakr. Ale máme tady dost lidí, ubráníme se. Je tady jenom teda dva rytíři, tady jsou. Budou útočit na tuhle stranu nebo na druhou? Půjdeme se podívat. Radši nepůjdeme se podívat. A nebo to je krvavý měsíc? No, oni zase budou útočit zleva. To je jasný, zase jsem to prošvih. Tady, proč tady nikdo není na tom stanovišti? A nebo to značí, že po krvavém měsíci se bude útočit? Možná po krvavém měsíci, až se bude útočit. To věž potřebu upgradenout. Jo, ne, útočí se. Útočej. A docela brutálně útočej. A přišel jsem o všechno. No, tak to je skvělý. Tak to jsme skončili. Myslím, že... Protože ty lítající... Oni mi seberou mojeho lučišníka. A pozemní jednotky se probijou skrz. A... No, a jsem... Jsem v háji. To je prostě... Nevím, jak na to, len to ta druhá vlna. Dvě farmy to chce. A vy jste měli strašně moc peněz. Jo, oni už jdou pryč, protože už je den. Dejte mi prachule, protože potřebuju... Počkej, tam je zmasakrujou ty moje rytíři a... No, ty rytíři teda nic moc, abych pravdu řekl. Ty rytíři teda nic moc. Teď by měl být v noci klid, pokud se nemýlim. Teď by měl být v noci klid a... A snad budeme schopni to nějak zase postavit znovu. Musíme tady teda postavit znovu všechny ty... Ne, dělej, rychle musíme nabrat. Vrať mi peníze, tak. No. Nevím, asi to posuneme trošku zpátky. Tu obranu. A my potřebujeme zase... Tohle co ještě potřebuju, sakra. Budu mít dalšího inženýra. Lučišníky potřebuju. Ježišmarja, kolik jich tady je? Kde jste se tady vzali? Z téhle strany. Jak to, že jich je tady tolik?
To jsem nějak nepobral teda, jak to, že jich je tady tolik z týhle, na téhle straně. Ačkej, oni mi to zničili tady taky? Oni pozabíjali ty lučišníky, aha. To je hezký, no. To je super. To jsem si přál. To jsem si teda přál, opravdu. No a ta střížka tam je k čemu? Ta střížka je jako zeď, jako obrana proti těm lítajícím šmejdům, anebo... Nebo je to jakoby ještě navíc další ta... další plošina pro ty lučišníky. Já potřebuji lučišníky jenom teďka. Den 22. No, každopádně je to nejdál, co jsem se zatím dostal. To jako jo. Peníze nemáme vůbec žádné, takže to je špatné. A jestli přijde nějaký velký útok, on by měl být 25. den, ne? A pak 30. den, což už, co... Jo, aha, takhle to je. 2 a 3, už to vidím. Jo, tak to je naprt. Já myslím, že ta věž bude aspoň sloužit jako obrana proti těm lítajícím šmejdům, ale ono ne. Taky nemá žádný peníze, co? Nemám žádný peníze, nemůžu nic dělat. A proto, milé děti, potřebujete dvě farmy. Potřebujete aspoň dvě farmy, abyste měli neustálý příjem peněz. Tady prostě ta farma nefunguje. Ale to je drahý vybudovat tu farmu, že jo? Ty kosy stojí dost peněz. A musíte mít dobrou obranu z obou stran, protože jinak přijdete o farmáře. Vždycky při útoku. To je prostě ten typ hry, kdy hledáte balanc. Kdy hledáte ten správný balanc toho všeho, co děláte a co můžete dělat. Šup, šup. No, proto 4 aspoň. Jo, dobře. Máme nějaký peníze, tak můžeme zpátky zase najmout pár nových lučišníků. Možná najmeme rytíře. Tak, a je docela drahý, ty 6 letáků. To je drahota. To je taková nepříjemná hudba. Neříkej, že je krvavý měsíc zase. Tutu. No, tady tu mám ty inženýři, vy jich potřebujete hodně, když opravujete, no. Když vlastně stavíte a když vám to všechno zničej a zase opravujete věci, tak jich potřebujete hodně, abyste to měli co nejrychleji udělaný, jenže pak oni stojí a nic nedělají a jsou k ničemu. Škoda, že člověk nemůže nějak jako přeřadit na jinou práci. Udělat nějaký jako rekvalifikační kurz a hele, inženýre, bude z tebe lučišník. No, protože takhle mi tady v pětých v podstatě je k ničemu. Oni ty farmy slouží, jak tak koukám, protože oni se vám všichni v noci vracejí zpátky sem, že jo. Farmáři a inženýři. Utočej zprava? To vypadá jako, že utočej zprava. Že se tam najednou z ničeho nic vydali inženýři. Jo, utočej. Ale zatím to tady zvládají, hoši.
No ta střelba je taková... No hudá. Ta střelba je taky taková všelijaká. Já teďka prostě vůbec nemám chuť se rozšířovat nějak. Najmeme? Hele, co kdybychom najali ty? Co kdybychom najali další farmáře? Mám já nějaký lidi ještě volný? Tady mám ještě jednoho. Budeš z tebe farmář. Budeš farmařit na tu levou farmu. Mám ještě nějaký lidi volný? Nemám už co. Bych musel zase najmout. A mám pocit, že ono jich mi dost uteklo. Tady ještě útočej. Ježíš, tady útočej. A už odešli, super. Ale to opravěj aspoň. Tady mi zase zabili. Rytíře mi zabili, no. Nebo zabili, no. Ježíš Maria, vraťte mi ty prachy, já je potřebuju. Tak. Tady to celý zbourali. No, postavíme jenom tady, věš. Teda zeď. Tak, poslední peníze. Co portál je aktivní? A tady vlastně ještě jeden, na to kašleme, nebudeme se koukat. Tady je totiž ještě jeden tábor, na ten stejně nemám peníze teďka. A to budeme muset rychle... Budeme muset rychle jít zpátky. Třebu prašule, abych mohl vytvořit nějaký... Zase farmáře a nějaký... Lučišníky. Tak, no já jsem si říkal, že ukončím tu epizodu teďka, ale vzhledem k tomu, že ne, je 18. Dobrý. Hele, tak to ukončíme. Ne, 23 vlastně, to je 18. Tak to ukončíme teďka a necháme si to na příště, protože to by bylo zase pak moc dlouhý. Takže já vám moc děkuju za pozornost, děkuju, že jste sledovali tohle video z hry Kingdom. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.